OK, rychlá blukejna, rychlá blukejna. Dámy pane, já si tam u dalšího Martanu. Tohle je druhá část Skejna. Rozhodli jsme se na zatočit dva díly, protože jsou dvě formy a myslím, že bude zajímavý natočit obě dvě. Takže nezapomeňte přijít na můj stream, když chcete velmi na 5.4 a tady follow můj Instagram na Dotečka Legenda a like na video. Prosím, děkuju. Už hledám hru. Když zapomenu za Svarika, to fakt nemám rád proti sobě čangli. Jo, hlavně ty runy jsou, takže runy budou jaký? Dark Harvest a tady mám vzít Moment Speed? Asi jo. A druhý jaký? Druhý modrý? Oh, Precision. Já vůbec nevím kámo. Ale oni budou tohle. Nebylo to na Moment Speed, pozor. Když se hraje Dark Harvest místo Conqueroru, záleží co chceš hrát. Pro Redky nabereš Conqueror a pro Blueky nabereš Dark Harvest. Protože Conqueror je takový tanky, damage. To je takhle, Red Kane je Bruiser a Blue Kane je Assassin. Ano. Dáme tady Marathon tenhle, pak ještě Kennena, pak ještě Kha'Zixe. So that was a fucking lie. To je Miken 95PL. Docela konspirační teorie tu rozdíží, že já jsem prostě normální idiot na internetu. A obyčejný hráč. A kdybych teďka nestreamoval, tak nejspíš někde spomenu Trihard do chatu. Prostě Trihard je tak výborný emojo, prostě musím ho abuzovat. No ne, sledujte chat, sledujte chat. Tady Moment Speed. Redko. O můj bože! Kom! To mě poser! Pomoc! Díky za po... Mission failed. We'll get him next time. Flash! Kámo, dej flash, pane bože! Proč jsou lidi tak hloupí? Pivot mi hitnul. Čemu se nevidí? Pivot? What the? What the fuck? Co se to kurva děje? Saky! Díkec, čuráci! O, oh, kurva. Ne kámo, to je prostě to, ty prostě rexaš se tří flash celou dobu. Úplně zbytečně kámo. Tady si situaci, měl prostě udělat to, že by flashl a dá Včko do nich. Double stun, máme na 100% kill. Teda rexaj, Rakan. Go in! Pane bože! Just jump! Go kámo, pane bože, to jsou takový kripové zdegenerovaný! Ty pi... Ok, čet, ticho, vyšlo to. Kamo, tyhle hráči. Jak kamo někdo může být ego v takovýhle divizi? Jak někdo může být ego v takovýhle hovno divizi? Co to kurva? Ne, kamo, je to v prdeli. Oni se prostě bojí in, kamo. Oni se prostě bojí in, ale úplně zbytečně. Oni chodí in, když nemají a nechodí, když mají. Na celém tom Šínovom streamball a nejlepší debata s Viktorom o masturbáci asi opol. Čtvrtej, pomalo kurva hlku. Ah. Oh, yes sir! Nice. A ah, nice try. A já mám modrou formu, chlapci. Let's go. Let's go. Ghost W. V tom skillu ten modrý vypadá jak nějaký šaman. Tak má ty vlasy, víš, jak nějaký staříček. Rádu kámo Viktor, nehrál třeba vůbec špatně. Jakože vůbec. To jeho looks, holy shit. Ty typy tam byly fakt nice. Kurva. Pušeme. Jdi do prdele, ty hromado promrkanýho. Jsem bez muzečka? Krása. Hádám, že asi full letality, že? Možná by ani ten Dead Dance nemusel být špatný ani na tohle Kejna. Popravdě. To mě těší. Lubej se. V tom případě tě vítám v rodině, Tome. Ej, The Coaty, dík za... No jo, osobníka, děkuju. Vítej zde, děkuju, moc krát. Oh shit, tohle by mohl být nějaký playoffs. Je to jeden kios.
Ty pičo. Peč! Wait, what? Já jsem byl... Všem jsem kurva byl? Já jsem byl na útru. To ona nedává už večko. Ty pi... Ten damage. Vidíš? Díky tomu kanonovi jsem mohl udělat tohle. Doslova ten Silas neměl ani asist, protože si ani nedotk. Kdyby můj jungler dělal to, co dělám já, tak bych mu nechal každého kanona. Nice, nice. Počkej, to není nice. Ten damage. What? Proč teďka Kane začal mluvit o balanci? Jakmile jsem tady teďka mačotul na QV, dva čempy. Takže beru tohle, další letality potřebuju. Stají se mobilitky. Asi jo, hádám. Bych pěkně mohl lítat po mapě všude. Jo, kam také Red Kane je docela antitank, jako nebudem si lhát. Red Kane nemá problém s žádným tankem. Ukáž, moje mobility, tady přeletím celou mapu. Mám ho! On ještě zajebe, ne? Já si myslím, že pojedu mě poradit, nevím proč. Já se bojím kambu Garena. On má 2-3, ale mám z toho respekt, popravdě. Proč Garen mluví o balancování čempů? Pozor! Ježíš, co to dělají, kámo? Okay. To se nějak zabiju. Nevadí, no. Navadí to hodně, kurva. Jsem musel dát predict na flash. Ale on asi flash nemá. Holy shit. Doslova EQ. This is the right choice. Přesně tak. Ok, chlapci, teďka mám 405 AD a 49 letality. No kurva. Asi to něco bere, no. Pozorná je dobrá. Tankuj ty píčo! Ten celý si myslel, že asi naživu, nebo nevím. OK. V a basic. Počkej, tak tanky do prdele. This fucking noob champ. Jsou hrozně nastraný. OK. Tak tomu jedinému nic neberu, no. Jenom Garen je counterpick. Můžu krávo. Tak tam mě upejnula, chlapci. OK, GG. Jak jedno si mezi letality Armor Pené? Vlastně ten stejný, akorát, že Armor Pené se bere procentuálně, ale tady ty hodnotově.